No když tady bude... Joey! Odsuneš ten... A na co tak tu máš kurva tolik ty vole, ne? Na tom to budu, ne vole? Štekár. Tak nebudeš sekat do toho si jenom opřeš to dřevo, ne o to vole. To víš, že jo? To je mental. Ondra, are you mental? You are mental. Kurva, on si fakt fikne ruky. Ale to sekira je tak tupá, vole, že si nikdy nemůžeš tomu. Ale běž, vypadněte oci, když mi To je nechcete blbec, pomoct, tak běžte pryč. Naopak to musíš tluct, aby se ti to nezarazilo. Ty vole, to je síla, kurva. Ale je hotovo, ne kurva. Nechce natočí to, tak to je moc. Aj tak to dej na YouTube, tak to dej na YouTube. Já jsem tam dal tebe jak ty děcka těma lehky na tým kole. To je tak tupá sekira jak vy dva dohromady, fakt. To je nemožné tohleto. To je strašné, no. Jak to může být tak tupé jako vy dva? Ona ti aspoň neustruhne ruky, vole. Ano, jak si tohle video. To je na Oscara. Ondra prý chodil do skautu. To kdyby tě bratr scout viděl, vole, co děláš? Nej kurva. Tak si to zkus sám. Dívej, já jsem to věděl, vole. Je mu to předveď. Jeden. No se nedivím, že to je také Ta tupé. sekira je velmi tupá, no. No, Vidíš to, vole? vidím to. Ty samé odřezky jak já, kurva, no. No, Ale na jeden šup. to už je lepší, no. No, no, Však- mám si przu ucvik. No, jo. To potom ti pustíme jedno skvělé video. Sami suk, tak teď se divíš, že to jinak nejde, ale Co? to je dřevo sami suk. Já tak počkej, co s tím dělal on, vole.